Čau lidi, všechny vás tu zdravím a dneska to jsou opět osmisměrky. A jdeme na to. Oslo, Řím, Miami a Bali lehký. Dáme si šířku. Nef i ork. New York a Soul Oslo. Dáme si výšku. Snadná a státy. Irán, Bahamy, Honduras, Čad, to je nějak hodně slov, ne? Sýrie, Kenia, Srbsko, Katar, Irák, Katar, Laos, Oman a Mali. Jinak asi v příštím díle už si dáme o tu šíleno, protože ale fakt tomu dáme si. Proč to tady asi chybí? Hlemíšť. Takhle. Škeble hád. Čabdingo osel. To se... rychlej, co? Dahat? Lidičit asi mačkal už. Husa je jako doskoro hus. Takže to je z dnešního videa všechny. Já doufám, že se vám líbilo. A příště, což znamená zítra, bych dal druhý díl těch zvířat. Já bych to oddělal asi vždycky o 2 týdnech. Zhruba tak jakože nějak prostě to. Takže to je z dnešního videa všechno, už to říkám. Ale tak snad a mě a zatím šus.